find love. What a tale my thoughts would tell. Just like an old-time movie about a ghost from a wishing well. In a castle dark or a fortress strong, the chains upon my feet, you know that ghost is me. Je 30 pod nulou a táta naštvanej, to nevadí. Můžu mít 100 průšvihů a bejt jen nešťastnej, to nevadí. Jen když jsem teď šťastnej, že ty tu seš, mě vážně je krásně, že se mnou jdeš, tam já chci. Žiju si svůj disco příběh, všechno se nám otevírá, všechno je to správně načatý. Žiju si svůj disco příběh, už nám jde naše tramvaj, ve který jsme jenom já a ty. Je mi krásně, že mi teď nic vůbec nevadí, nic nevadí. La puissance et la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Sing hallelujah. Sing hallelujah. The beat is like 1, 2, 3. The beat, the rhythm, the bass, your come on. Happy people, come on. Jam with me, oh Lord, come on, come on. Happy people singing, people party, people happy, people jamming on the party session.